Dostat se na střední školu bude letos zřejmě obtížnější než v předchozích letech. Většina škol očekává mimořádný nápor zájemců o studia, některé dokonce až pětinásobně vyšší zájem, než mají počet míst. Nejde jen o gymnázia, převis se bude nejspíš i na středních odborných školách. Některým žákům, kteří by rádi studovali maturitní obor, tak nakonec nezbude nic jiného než učiliště. Rok 2008 byl co do počtu narozených dětí nejsilnější za posledních 29 let. A to se projeví i na počtech deváťáků hlásících se na střední školy a učiliště. Když se podíváme na demografické křivky, tak už několik posledních let ta populační vlna sílí a bude kulminovat v tomto a příštích dvou letech, takže opravdu ten zájem je o několik desítek procent větší, než býval dříve. Nicméně není rovnoměrný, největší zájem je tradičně o gymnázia, takže tam ta tlačenice bude opravdu velmi, velmi vysoká. Regionálně největší problém je ve velkých městech. Přetlak se dá očekávat v Praze nebo Brně, ale i v některých prudce se rozvíjejících městech, jako je Mladá Boleslav nebo Plzeň. Letos teda vnímám, že je hodně velký přetlak právě. Já se hlásím na mimoškolní a předškolní pedagogiku. Je takový pade na pade, že se dostanu a nedostanu. Na ten gympl je docela přetlak, vždycky berou jenom 30 lidí a minule jsem jich tam hlásil docela dost, takže musím doufat, že se mi jako podaří ta matika a čeština. Podávám si dvě přihlášky a hlásím se na gymnázia. Když to nevíde, tak budu nejdřív podávat odvolání a pak případně budu hledat nějakou jinou školu, kam by mě vzali. Kromě gymnázií vnímají letos velký nápor i střední odborné školy. Na naší školu máme převis 4-5násobný na všechny obory, to je jak na informační technologie, tak na speciální obor kybernetická bezpečnost i na jednu třídu gymnázia. Aby se k nám někdo mohl dostat, musí poslat motivační dopis, musí poslat portfolio, absolvuje testy CERMAT a potom naše vlastní testy a ještě osobní pohovor. Přetlak vnímáme zejména v oboru, který je velmi jedinečný, a to je předškolní a mimoškolní pedagogika. Tam očekáváme, že bude tak jako v minulých letech minimálně trojnásobně větší zájem, než můžeme přijmout. To letos by se mělo hlásit zhruba o 900, myslím, žáků v našem kraji více než v každém jiném roce předchozím. Ředitelé odborných učilišť očekávají největší nápor po druhém kole přijímacích zkoušek na střední školy a gymnázia, kde se k ním budou hlásit neúspěšní žadatelé o maturitní obory. Představa rodičů o tom, že by jejich dítě se mělo živit rukama, že by možná mohli dělat montérka, je zcela pro ně nestravitelná. Takže využívají možnosti dát své děti na gymnázia a vzhledem k tomu, že ten převis bude takový, jaký je očekáván, tak spoustu dětí se tam na ta gymnázia nedostane, pak začne panika mezi rodiči a typy naší škol jim budou dobré, aby tam své dítě umístili. Já si myslím, že i spousta lidí si uvědomuje, že ty učební obory začínají chybět a že ty profese nejsou zas tak špatné, jak se jednou dobu říkalo. Na odborných učilištích je největší zájem o obor automechanik, číšník nebo elektrikář. Populární se stává i kadeřnictví nebo masérství. Dominika Janochová a Lucie Vašutová, Televize Nova. A ve vysílání je s námi expert na školství za hnutí ANO, Patrik Nacher. Dobrý večer. Pane Nachere, kde se podle vás stala chyba? Přece jen to, že teď půjde silný ročník ze základní škol, už se ví dlouhé roky. Tak já si myslím, že to je kumulace mnoha věcí. Ono už to bylo částečně řečeno. Za prvé, že já bych tomu nazval takový špatný marketing na všechny ty školy mimo gympli. To znamená, že vlastně rodiče preferují gymnázia a ty odborné školy zůstávají bokem, což je třeba krásně vidět zejména v Praze. Takže tohle by se mělo zlepšit. To znamená ta komunikace o tom, co všechno znamená to středoškolské vzdělání a jaké možnosti potom mají ty absolventi. Ono to bylo řečeno v té reportáži, že v těch některých oborech už dneska je nedostatek pracovníků, zaměstnanců a mnoho z nás čeká na některé ty odborné práce, které jsou docela dobře honorované, často více než pro člověka, který vyšel gymnázium. Druhá věc je, že to je regionálního charakteru. Já jsem tuhle tu otázku otevřel v Praze už před rokem a půl. I loni jsme to projednávali na zastupitelstvu a ten v Praze, tam je to ještě navíc kumulativní dáno tím, že kromě těch silných ročníků, jak bylo řečeno, tak v Praze studuje 35% studentů ze středních Čech. To znamená, že v Praze ten problém je kumulativní a my máme nějaké tři cesty, jak to vyřešit. Říkal jste, že máte tři cesty, jak to vyřešit, tam vlastně míří moje druhá otázka. Jak tu situaci aktuálně vyřešit, možná už ne pro tyto přijímací zkoušky, protože na to je možná pozdě, ale pro ty následující? Tak já jsem potom volal už loni, protože ten pík, ten bude letos, příští rok a za dva roky.
Takže jsem potom volal, myslím si, že by tohle to mělo být nadstranické. Ta řešení jsou v zásadě celkem jednoduchá. Za prvé, aby stát poslal do těch krajů, kde ten přetlak například do Prahy více prostředků, protože my prostě za těch více prostředků postavíme větší kapacity, protože tady to už v Praze naráží na limit těch kapacitů. Nejenom tam, kde se dá učit, ale i z hlediska třeba počtu učitelů, který je v Praze nedostatek. To znamená, na to vy potřebujete finanční prostředky. V momentě, kdy Praha obhospodařuje i studenty z jiných krajů, v pořádku, ale potřebuje na to finanční prostředky. Tak to je jedna věc. Ta druhá věc je, a to jsem otevřel já, a na tom není shoda, tady to musím férově říct, je u některých středních škol třeba se otevřít otázku spádovosti. To znamená, aby jakoby Praha si, řekněme, více chránila některé typy středních škol, kde je ten přetlak skutečně jako ohromný. Ale na tom já férově říkám, že není shoda. Pokud já vím, tak Spolu a Piráti s tím nesouhlasí, takže to vůbec nemá šanci projít. A pak je to samozřejmě o tom, jak jsem už řekl, kromě těch finančních prostředků, ty kapacity, o tom, aby třeba ve velkých městech, jako je Praha, vznikaly školské kampusy, bych to nazval, kde budou na jednom místě základní i střední školy, aby tohle k tomuhle nedocházelo. Dobře, pane Nachere, děkujeme, trochu nás tlačí čas, hezký večer a děkujeme za rozhovor. Omlouvám se. Děkuji moc, pěkný večer. Ne všichni žáci se na vytouženou střední školu dostanou. Jak ale postupovat dál, se teď dozvíte v následující reportáži. Přetlak na některých středních školách řeší jejich vedení už několik let. Letošek je ale výjimečný. Oproti loňsku vyjde letos z 9. tříd o 11 000 dětí víc. Snadno se tak může stát, že se v prvním kole na školu nedostanou. Přihlášky mohou podat na dvě školy nebo obory. Z taktických důvodů je dobré vždycky zvolit jednu školu, která má možná třeba i větší převis, která je ta prioritní, ale vybrat si potom ještě jednu školu, kde ta šance na přijetí je ještě reálně vysoká. V druhém kole už je počet přihlášek neomezený. Těch škol, které vyhlašují druhé kolo a jsou z těch kvalitnějších, už potom mnoho není. Po prvním kole často města i školy zveřejňují seznamy škol, kde je ještě místo a často se mezi nimi nachází i gymnázia, která jsou ale například na průmyslových nebo hotelových školách. Školy, které neobsadí všechna volná místa v prvních dvou kolech, pak můžou vypsat další. Ve chvíli, kdy škola ještě není naplněna ve druhém kole, tak může vyhlásit třetí, čtvrté, páté, i když tam už se to potom většinou spíš řeší individuálně. V případě, že žáci neuspějí u přijímacích zkoušek, další možností je odvolání. Ideálně se to má používat, pokud se žák nachází například do 10. místa od toho limitu počtu přijetí. Rodiče nepřijatých žáků se v zoufalství často snaží školy znovu kontaktovat, podle asociace zbytečně. Rodiče se pochopitelně snaží, protože stále doufají, že třeba někdo odpadne, někdo nenastoupí a podobně, takže se to někdy táhne ještě do září, do října, kdy chtějí žádat o přestup. Já vždycky říkám rodičům, přece není žádná tragédie, když vaše dítě, které chtělo studovat původně maturitní obor, půjde na rok se třeba naučit chvilku vařit nebo nějakou cukrařinu a za rok to zkusí znovu. Psychologové radí děti na případný neúspěch připravovat. Rodiče by zase neměli být přehnaně ambiciózní. Je to opravdu apel na rodiče, aby nepřeceňovali ty děti svými požadavky, na co to dítě má nebo ne, protože máme spoustu klientů, kdy ty rodiče mají trošku nadsazené vidiny v těch svých dětech, jsou to jejich třeba nesplněné sny. V letošním roce mají žáci 9. tříd na výběr z více než 1300 středních škol. Daniela Brichtová.